Vybírala jste speciální kostým a klobouk třeba pro tuhletu akci Jana Čeka Luhačovice? Já sama jezdím velmi ráda do Luhačovic a lázně jsou překrásné místo nejen pro zdraví, ale i pro odpočinek a společenské akce. Takže já vybírám pečlivě. Do jaké míry se, řekněme, s tím přibývajícím časem, co jste patronkou tohoto krásného festivalu, dostávají Luhačovice více a více do vašeho srdíčka? A já vám to řeknu takhle, ty byly v mém srdíčku hned od začátku. Já jsem člověk, který, když dá záštitu nějakému pěknému setkání, pěkné akci, tak už to musí mít k tomu vztah a k Luhačovicím mám vztah od začátku. A když si přečtete Luhačovické zpravodaje, tak každý rok piju jenom chválu.